Zdravíčko, v dnešním díle z série o modovaném Minecraftu pro začátečníky budeme stavět reaktor. V minulém díle jsem si tady udělal tady ten autoprocessing na automatické vypalování a drcení materiálu. A dnes tedy zde bude reaktor. Já ho nejdřív postavím, abyste měli představu o tom, jak to vypadá, co to obnáší, a pak si ukážeme, jak se takový reaktor navrhuje. On totiž může mít různý výkon podle toho, jak ho postavíte. Základem reaktoru, základní takovou surovinou, kterou je na to hodně potřeba, je grafit. Grafitu máme 386. Tam naházím, ještě si udělám místo. 386 kusů zkrátka máme grafitu. Vezmu si ho všechen. Tak. Vyrábí se tak, že přepálíte uhlí. Když se spálí uhlí, i charcoal, i uhlí obyčejné by to mělo umět, ano, i coal, i charcoal, vznikne vám jeden grafitový bar. Takže to je jedna surovina. A další surovinou je jelorit. Toho máme 2600, jellurium ingot. Je to taková ta žlutá ruda ve skále, když se kope. A to je, jednak se z toho i vytvářejí části reaktoru, ale hlavně je to palivo, které se pak v reaktoru zpracovává. Když si tedy dáme tady, ono ten mod, ze kterého to pochází, se jmenuje Big Reactors. Nemá nějak moc kostek, je prostě jenom obsahuje v podstatě reaktor. A to, co my budeme potřebovat, je jednak reaktor casing, čili reaktorový plášť. To je základní kostka, ze které se pak dělají i další části reaktoru. Reaktor casing je v podstatě ten grafit, jellurium a nějaké železo, jak se dívám. Když bychom si ho chtěli vyrobit, nemám náhodou, když dáme tady. Nemáme nic z reaktoru, ale máme teda reaktor casing. Já si vyrobím, nevyrobím, protože on neumí s těmi mými a je musím naházet do systému. No tak dobře, tak je tam dám zase zpátky. Ještě znova reaktor casing. Takže mám čtyři, mám stack pro začátek, stack a kousek. A v podstatě z něj teďka to bude málo, ale postavím si z něj plášť toho reaktoru. Jo, když si to představíte tohle, že to je kostka, tahle je 7x7, aby vnitřní prostor byl 5x5, tak v podstatě kostku tady teď vystavět. Jo, takovýmto způsobem. Já teď nevím, jestli už jsem si vyráběl builder's wandku pomocí rituálu. Vypadá to, že ne, takže si moc asi nepomůžu s prací. Dobře, takže to ručně vystavím. Takže tady bude zadní stěna reaktoru. A to tež na bočních stěnách. Tak, takže stek je pryč a zatím máme jenom tady tuhle tu základní kostru. Takže si vyrobím další kostky. Další dva steky, řekněme. Takže stek a druhý stek. Zatím ještě máme suroviny. Jinak já jsem na vypálení toho uhlí s výhodou využil tu pálící čestku, která pálí zdarma, nespotřebovává nic, takže ta se hodí. Tak, takže takhle nějak máme, řekněme, základní kostru. Na strop zatím ještě nedávám nic, protože tam se budou dávat zvláštní věci. Když si představíte, že tu bude ještě strop, tak vám zbyde výška 3. Tady na podlaze je to 5x5. Jo, tady pak ještě zase bude další stěna. Takže tady máme teď 5x5x3. A teď bude třeba reaktor zaplnit palivovými tyčemi.
V podstatě celý vnitřek reaktoru je tvořen tyčemi, čímž se myslí vždycky sloupec kostek. Jo, když tam buď může být plný těch palivových tyčí, nebo může být plný různých tyčí. Tyčí pořád rozumíme prostě ten svislý sloupec kostek, čili když řeknu třeba, jo, tohle je tyč, jo, to tím myslím. A tyhle ty tyče, kterých tu je 5x5, můžou být z různých materiálů a podle toho pak se ten reaktor chová. Když si do Google dáte Big Reactor Simulator, tak vám to najde tuto stránku. Odkaz dám do popisky. A tahle ta stránka slouží k plánování reaktoru. My si dáme nový reaktor a chce to vnitřní rozměry, čili my ho máme 5x5x3. Jo, to bude náš, zajímá nás vnitřní rozměry, ten volný prostor uvnitř. Tak, tady nám ho nakreslí v podstatě při pohledu zhora, jakoby se díváme do toho reaktoru. Protože ty tyče jsou vždycky celé, každá jedna tyč, jo, každý tenhle čtvereček je vlastně jedna ta tyč, protože se díváme zhora, tak to vidíme jenom jakoby vršek té tyče. A ta tyč musí být vždycky celá ze stejného materiálu, takže nemusíme řešit, že to má výšku 3 a že by dole mohla být tyč taková a nad ní maková. Ta tyč jedna celá je vždycky ze stejného materiálu. Teď, základní vlastně věc, která tam vytváří elektřinu, je tohleto. To je control rod. Jo? Já můžu tady klik, vyberu si control rod. Tady v podstatě máte 8 možných materiálů nebo tyčí, druhů tyčí, které tam můžete použít. Já pro začátek zaplním celý reaktor těmi palivovými tyčemi. Takže dáme teďka fill a tím nám vyplní reaktor. Tady se objeví vypočítaný výkon. Tenhle reaktor bude schopen dávat 12 000 RF. Já momentálně mám něco kolem 1200 asi RF produkují moje generátory. To znamená 3 generátory na lávu, každý z nich asi 360, řekněme tedy dohromady asi 1000. A pak ještě 200 RF, které produkují generátory, které jsou u farmy na dřevo. Takže teď maximum to zvládá 12 300 RF. A tady je i potom vlastně efektivita, že z jednoho milibakitu paliva vyrobíme 23 000 RF. A teď můj postup je takový, že se snažím, když je to plné tyčí, tak ten reaktor má nějaký výkon. Každá ta tyč vyrábí nějaký výkon. Ale logika je taková, že když dokážete z těch tyčí odvádět teplo, trošku je dokážete chladit, tak ten výkon může být ještě vyšší. Takže já si zvolím třeba, tady to, v podstatě všechno ostatní už jsou různé druhy chlazení. Tohle je vzduch, že tam nedáte nic, ta tyč bude jakoby prázdná. Tohle je grafitový blok, to je taky celkem dobré chladivo. A pak tu jsou blok zlata, blok diamantů. Jo, takže drahá záležitost. A pak tam taky můžete do toho sloupce nalít tekutý ender, gelit cryotium, to jsme asi ještě vůbec nebrali, to je super, to je ta nejvíc, to je super chladivá směs. Nebo redstone rozpuštěný. Když budeme, jak jsem na tom s enderperlama, asi relativně dobře, kdybych tam nalil ender, má to cenu až tak hrotí, dáme tam jenom grafitové bloky pro začátek. První věc, když ho dám, sledujte tady, jo, teda jsme na 12 300, když dám doprostřed grafitový blok, tak to dá 13 000, přestože tam je méně a bude to i menší mít spotřebu. Tady je teďka 53,69 na blok, to vyrobí, a takhle to vyrobí jenom 50 RF z jednoho bloku, jo, takže z jednoho bloku to vyrobí víc. Je to takový trochu paradox, protože elektřinu vyrábějí opravdu tyhle palivové tyče. Takže logicky, když je jich tam míň, tak by to mělo mít i menší výkon. Ale není to pravda, jde tam právě o balanci mezi těmi tyčemi a chladivem. Jo, když to chladíte moc, tak to bude mít nízký výkon, a když to nechladíte vůbec, tak to taky nebude mít ten výkon, který by to mohlo mít. Takže dáme doprostřed chladivo. Jsme na 13 tisících. Dáme chladivo ještě sem. 13 400. 13500, ještě pořád výkon stoupá. A tohle si typuju, že bude tak maximum. Zkusíme ještě tady dát. Jo, 13400, to už klesl výkon. Takže v podstatě, když to dáte nějak takhle, tak by to mělo, jo, takový letmý návrh. Mám reaktor, který zvládá 13000 RF, což je asi 12x víc, než momentálně mám. Ještě můžeme zkusit třeba do rohu, co to udělá. Jo, já nemám vybraný tenhle ten, takže 13 300, to taky není vončo. Takže bych to tak nechal. Ještě si můžeme zkusit, kdybychom tam dali to perfektní palivo, gelit cryotium, tak máme 13 500.
13 600, 13 800, 13 900 bychom se dostali, jo, s tím lepším chladivem. My tam dáme tohle, co máme, a máme 13 500. OK, takže takovýhle reaktor se teď pokusím postavit. Plný těch a budou tam tři šikmo. OK, tak jo. Takže jak jsem si právě spočítal, takže teď budu potřebovat jednak grafitové bloky jako chladivo a jednak ty palivové tyče si udělat. Takže jak se to dělá? Palivové tyče jsou tohleto. Yellowrium full rod. Ty se dělají tak, že se dají spousta železa, zase grafitový bar a doprostřed buď uranium nebo yellowrium. Uran a yellowrium jsou zaměnitelné. Jo? To jsou obojí dvojí, i palivo do reaktoru, zároveň i se s tím dá stavět. Takže co takhle palivové tyče, jo, umíme. A já teda mám ten reaktor, jsem říkal 5x5, což je 25 tyčí, ale minus 3, které jsou chladivové, takže 22 tyčí. Každá ta tyč je vysoká 3, takže 3x22 je 66, bych jich potřeboval. Zvládne to stek? Zvládne 64, 65, 66, tak to by teoreticky mělo být přesně to, co potřebuju. A teď tu máme grafitový blok, což je vlastně jenom z těch grafitů složený blok. Nevím, jestli mám tolik grafitu, a ty mám 3 ty tyče, krát 3, takže 9 bych jich potřeboval. Vyjde to? Haha, došel grafit. Ještě potřebuju kousek. Takže si vezmu uhlí, mám-li tady uhlí. Uhlí je spousta. Když si vezmu 64 uhlí, to by mělo stačit, protože já potřebuji už jenom 3 bloky, 3x9 bloků. A myslím, že tohle by mohl být ten pálicí, je to pálicí bedna? Zdá se, že není. Podíváme se na ní kladívkem. Aha, ona je jo, miningová. Dobře, takže palící bedna. Palící bednu někde mám a mám pocit, že nahoře bude. Vzal jsem si. Takže vezmeme si palivozní tyče. A prostě to tady vyskládám. Jo, to je moc ten vršek. Takhle, ale já zatím udělám třeba okolo, protože všude okolo ty tyče byly, jenom uprostřed bylo to chladivo, takže to můžu tady vyskládat takhle. Má to takový blbý vzhled, že člověk ztratí, ono je to průhledné a spousta tyček, takže člověk ztratí se v tom snadno přehled, jak to vlastně vypadá. A teďka, jo, tady tyhle ty tři třeba budou ty chladiva. Takže tady ještě můžu dát a řekněme tady a teď už je to úplně nepřehledné. Tady jsou tři díry, které nejsou vidět. Takže takhle, tady bude grafitový chladič. Dáme zatím dva, jenom aby bylo vidět, kde to je a kde mi ještě chybí. Takže tady ještě palivová tyč, tady, jo, posledních 8 tyčí. Nedělal jsem strop proto, že nad ty palivové tyče musí přijít speciální kostka. Tak, takže teď to máme a teď chybí ten strop ještě vyplnit. A tam bude patřit speciální kostka na ty palivové tyče, kteráž to se zove. To je tahleto. Reaktor Control Rod. To je vlastně kostka, která reguluje zasouvání tyčí pro regulaci výkonu reaktoru. Proto nad každou palivovou tyčí, do každé palivové tyče se zasouvá speciální tyč, která pohlcuje neutrony, myslím, že, které tam lítají. A zabraňuje, snižuje výkon reaktoru, reguluje se tím výkon. Tam je totiž taková logika, že když nepotřebujete, aby ten reaktor dodával opravdu vysoký výkon, tak je dobré ho zregulovat a snížit mu výkon jakoby na menší, protože on pak méně žere. Takže se dá ušetřit, pokud opravdu nepotřebujete těch 13 000 RF, co on bude jo, vyrábět, jakože bych měl něco, co žere rovnou celých 13 000, tak můžu snížit výkon vlastně a ušetřit. Takže teď budu potřebovat reaktor Control Rody, což je 25 minus 3 zase, to přijde nad ty tyče, těch je tím pádem 22, takže budu potřebovat 22 tady těch
kontrol rodů. A opět to vyžaduje grafitový bar, dokonce to vyžaduje i ten reaktor casing. A zase jelorium a redstone. Takže zkusíme, to zase něco určitě nebudu mít, to je docela dost. 20, no, prima. 22 jich potřebuju a došel mi opět grafit. Aha. Zatím bych mohl vysvětlit, co tady ta mining čestka. Mining čestka zase je ta mining upgrade a AI upgrade, protože to vyžaduje, requires AI upgrade. A ta čestka nekope díry, přestože se jmenuje mining, ale tahle čestka, když do ní vložíte předmět a dáte tam nějaký nástroj, já vezmu, tady mám silk touch a já mám někde samozřejmě i fortunový krumpáč, bych někde měl mít, tady. Tady mám Fortune 3 krumpáč, když ho tam dám a dám tam nějaké orečko, tak v té bedně to bude automaticky tím krumpáčem kopat to orečko s tím, že vezmu diamant, s tím, že když tam dám stack diamantů, tak on mi je začne tímhletím krumpáčem fortunovým kopat. Zatím to vypadá, že moc fortune teda nefortunuje. Jo, teď mám 6 diamantů ze 4, 9 diamantů ze 5. A prostě jako bych to kopal já ručně fortunem. Takže tady v té bedně se dá zpracovávat orečka fortune krumpáčem. Nebo libovolným jiným, prostě tím, co tam vložíte. Ale myslím, že to neumí třeba s Tinkersovýma nástrojema. Umí to jenom s něčím. Ale například teda Paxel z mechanismu funguje. Opět zdarma, nic to nežere, žádnou energii. Jenom tam dáte suroviny a on je překope. Protože tady mám teď úzké místo, tak se hodím zase do netopíra. Děláme fintufňl. Abych se tam vešel, takto. A teď všechno, co jsou palivové tyče, což jsou tady všechny ty skleněné věci, tak ty se musí, jo, to je on, reaktor, control rod. Takže na dně všude musí přijít tyhle ty control rody. Ups, když na něho kliknu, tak se dostanu do jeho GUI, takže to musím vymyslet ze shiftem asi pokládat. Tak, tady můžou přijít na ty chladící části, můžou přijít obyčejný casing. Takže tady může být obyč všude a všude jinde zase musí být ty control. Tady může být obyč a tady už všude zase poslední tři control rody. Jeden, druhý, třetí. Tak, tím máme vršek reaktoru hotov a teď ho ještě tady, jo, to je zastupují. Takže tady už teďka obyčejnými zase těmi reaktor casingy to zavřem. Tady teď si nechám, kolik jich mám, ještě 5, tak jo, takže takhle. A tady teď tohle bych si nechal, nebo dáme to až, tam budou výstupy z toho reaktoru. Já bych to udělal, jo, uděláme to a budou vidět ty výstupy. Dobře, dáme výstupy tady, nebo ještě možná níž to půjde, jo, já můžu jít níž. Tak tady si nechám ještě místo. Tady to zavřu. Tak a tady ještě přijdou speciální kostky, kterými se vlastně ten reaktor ovládá, odkud vystupuje energie z něj a takovéhle věci. Takže dělám si teda zbytek těch kostek. Zaprvé budu potřebovat kostku, která se jmenuje reaktor kontroler. Controller. To je něco jako když stavíte smelter z PEC, smeltery z Tinkers Constructu, tak je tam ten smeltery controller, prostě srdce reaktoru, to ten počítač, který to celé řídí a tak dále. Je třeba diamant, jak je vidět, takže nemám ty základní kostky, to zas potřebuje, na které není grafit, jo, to už všecko vypálilo. Aha, takže další uhlí, přepálit. Podcenil jsem opět, je tam fakt spotřeba, velká spotřeba uhlí, hodně toho grafitu je potřeba, takže ten je třeba asi za začátku, no i když záleží, jak velký reaktor stavíte. Reaktor může být i 1x1 v ten vnitřní rozměr, pokud vím. Jo, ta velikost je volitelná, čím větší, tím větší výkon, ale můžete si ho postavit i malý a spotřebovat méně energie, teda méně uhlí, méně všeho. Bude mít nižší výkon, ale bude taky levnější.
Takže vyrobíme grafit nějaký opět. Takže ukáž reaktor casing, no vidíš, kolik jich zvládneš. O, dokonce, tak jo, to by asi stačilo. Takže reaktor kontroler nyní, máme reaktor kontroler. To je základní, ten potřebuju jeden. Pak je tady reaktor PowerTap. To je kostka, ze které se vytahuje energie z toho. Jo, to je vlastně výstup z reaktoru. Takže ten mi zatím taky stačí jeden. A pak jsou tu kostky, kterými se vkládá reaktor Access Port, budeme potřebovat. Pochybuju, že mám bednu a nemám bednu. To je vlastně kostka, přes kterou se do toho reaktoru vkládá palivo. Takže tu si vyrobíme taky jednu. Tak. A pak budu potřebovat pravděpodobně redstoneový port. Přes ten se ten reaktor dá ovládat, zapínat, vypínat a případně umí signalizovat ven různé své stavy. Takže k tomu si pak ještě dojdeme proč. A chybí mi zase ty základní kostky. Takže zase nějakých 12 si myslím, že by to sneslo. A kde jsem ho dal? Tady je redstoneový port. A ty bych si udělal 3. Tak jo, vyšlo to. Tak, tohle by měla být snad základní sada, jestli se nepletu, to všechno, co potřebuju. Vezmu si nějaké jelorium, vezmu si ho víc, tam se ho možná vejde víc do tak velkého reaktoru. A teď si to tady zakost kýkuju. Normálně bych to udělal asi někde ze zadu nebo z boku, aby to tu netrčelo, ale uděláme to tak, že bych přece jenom. Ne, necháme to tu, ať je to vidět. Dobře. Takže reaktor PowerTap, to je ten výstup. Řekněme, že ho dáme zde. Pak je tu ten kontroler a mi to tam nevejde. Aha, teď jsou tu tři. Tak ty tři dáme jinam a tady dáme teda jenom ten Access Port. A tady tím pádem bych potřeboval obě kostky ještě dvě, ty si donesu a tady si teda vykopu ještě. A nebo bych mohl dát ty PowerTapy nahoru. Jo, zkusme tak, tím pádem získám i tři kostky, které potřebuju. Takže dáme ty redstoneové porty takhle. Oni můžou být kdekoliv v té stěně, nemůžou být pouze v hraně toho reaktoru, ale jinak v kterékoliv stěně, myslím, že jo, i v podlaze můžou být a tak dále. Tak, teď to udělalo efekt, jo, že se to, dívejte, co udělal ten reaktor, když se rozkope, jo, ty kostky jsou jednotlivé a jakmile to je správně, tak se spojí do jednoho velkého multibloku. Tak, takže máme reaktor, tady to zase opravím. A tady má GUI, v tom reaktor kontroleru je vidět, co se v něm děje. Zatím je tady prázdný, tady je palivo, jo, má zatím prázdno, takže my mu naplníme palivem. Palivo se vkládá tady, tady vstupuje palivo a tady vystupuje vyhořelé palivo. Takže když tu dáme palivo, tak ono zmizí. Kolik se ho tam vejde? No, dva steky zatím, jo, tady se objevuje, takže asi čtyři steky, zatím je tam teda půlka. Když se podíváme dovnitř, do toho reaktoru, tak tady je vidět v těch palivových tyčích původně, jo, do nich se dává to jelorium. Tady je vidět, jak tu ještě nejsou plné některé, asi vzadu, ale takhle vlastně se plní. Takže tam dáme, kolik se vejde, další stek a ještě tak. Jo, takže se tam vešlo x, tady to může teďka zůstat, on si ho bude brát postupně, jak ho bude spalovat to, co už má v sobě, tak si bude brát další. Tady se můžeme podívat, tady je to plné a je tu, že to má 264 tisíc milibakitů, typuju, že to znamená, že tam je 264 ingotů jeloria se tam vešlo. Tak, takže teď máme v podstatě reaktor nachystaný, má palivo a tady ho můžeme zapnout, aktivovat reaktor, deaktivovat reaktor. Jo? Když ho teď zapneme, tady začnou najíždět teploty. To je teplota jádra a teplota pláště. A tady vidíme, že výpočet byl správný. Má to 13 300 400 RF za tyk. To generuje. Tady je spotřeba 0,4 milibakitů paliva za tyk. A tady je celková teplota. A tady teď je obrovský buffer. Tam se vejde 10 milionů RF, který se teď plní v tom reaktoru. Jo, jede, jede a plní se. A ten reaktor by po zaplnění klidně
jel dál. Já ho teď vypnu. On, když ho nevypnu, tak on prostě pojede, pořád bude, pojede dál, pořád bude, já si dám čajík. Pořád bude spalovat ten, on ještě dojíždí, protože dokud je něm teplo, tak on generuje elektřinu, takže pomalinku ještě pořád tam přibývá, jak klesá teplota, jo, ještě pořád vyrábí 200 RF, teď vyrábí 150 za tyk a tak dále, takže to vyjde možná akorát, že bude, nevíde, 96% možná bude plný. Když ho nevypnu, tak on pořád pojede, pořád bude vyrábět těch 13 000, pořád bude žrát, já nevím, kolik byly bakitu za tyk, ale veškerá ta energie, kterou vyrobí, se ztrácí, se zahazuje. Prostě už má plný ten buffer a tím pádem už není kam dávat a zahazuje ji. Proto jsou tady ty redstoneové porty, na kterých se dá vytvořit automatické řízení, které ten reaktor vypíná, když je plný, a zase zapíná, když je prázdný. Jo, aby nejel pořád, aby neplýtval palivem. Takže já si tady teďka uděláme si tu teda ovládání. Ta kostka, když se na ní klikne, tak ona umožňuje nastavit, co má vlastně dělat. Například, když jí dáme input, tak říkáme zapínání a vypínání reaktoru, tady má být. Jo, buď ze signálu, to znamená je redstone signál, reaktor jede, není redstone signál, reaktor nejede. Nebo na puls, to znamená, když přijde, jakoby není tam redstone signál a objeví se redstone signál, tak se zapne. A když je tam redstone signál a přijde a zase příště, když tam bude zase není redstone signál a je redstone signál, přijde prostě impuls, změna toho redstone signálu, tak se zase vypne například. Jo? Tady je potom právě, to nás zajímá, že tenhle výstup, nastavujeme tuhle tu kostku, výstup té kostky. A že když je ten buffer plný, třeba z více než 50% plný, tak ten výstup bude aktivní, objeví se tam redstone signál. Nebo varianta, když je reaktor pod 50%, tak se objeví signál. Jo, tady se dají dát. Tady je podle, kolik je tam vyhořelého paliva. Když je víc nebo méně než tolik, tak se objeví signál. Když je paliva méně nebo více než, tohle je, nevím přesně, co je mix, poměr možná vyhořelého k nevyhořelému palivu. Podle teploty pláště, podle teploty vnitřku, ne, teploty paliva, podle toho, kolik je tam zase, tady se dá nastavovat zatažení těch tyčí, čili regulovat výkon toho reaktoru a tak dále. To je do nějakého samostatného vše, co vím o. Tady zatím potřebujeme ten základ. Takže já si vyrobím nějaké redstoneové v podstatě dráty. Mám já nějaké, jak se to asi wire. Asi nemáme, zkusíme takhle. Jo, tady tyhle ty wiry bych si udělal z projektu Red, nebo případně z Blue Power, to je ekvivalent. Takže kdybych si chtěl udělat třeba takový obyčejný, aha, to má, na to potřebuji tady ten Red Alloy Ingot, dobře, a v Blue Poweru zase potřebuju Blue Alloy, takže to si moc nepomůžu. A Red Alloy asi skladem nemám. To je redstone alloy, to je ono, ne, to je z Ender IO, to je něco jiného, dobře. Takže znova ještě wire a vyrobím si teda, jo, red alloy ingot, ice blue power, ice red. A v alloy furnace, ten nemám, to jsem trefil zrovna nějaký blbý project red. Smeltnout tady tu věc a ta věc je, redstone touny kolem ironu. Dobře, to si umíme vyrobit, to není problém. Vyrobím si jich 10 a nechám si je tedy přepálit. Takže tady 5, tady 5. Máme. A teď si teda z toho pokusím vyrobit ty dráty. Aha, ještě nemám asi 3. Kde jsou? Tady už mám 3. Ono již vyrobí 12, aha, tak to mám spousty. Takže tohle by mi mohlo stačit snad. Tak. Takže tohle je v podstatě redstone drát, stejný jako redstone, když sypete, akorát, že tenhle nepůjde tam dát, jo, přímo
Tady jo, ale aha, aha. Takže tady bude třeba, on se dá dát naštěstí i na strop takový drát. Takže já když si tady dám tři pomocné kostky, tak by mělo být možné, jo, takhle se napojit na ty, tak, jo, takhle všechny tři jsem je propojil. A teď je to takové fintivé, finta nastavení. Takže tady se dá aktivní, když to bude nad, to bude vlastně, když to překročí třeba 90%, tak to chci vypnout. Tady se dá commit a tím se to uloží. Teď je aktivní zrovna, jo, je vidět, že je tam nad 90%, je tam 95% energie, teď to možná lehne. Takže to spadlo, občas to tak dělá ten reaktor, když se mu hrabu v GUI, tak prostě někdy zatuhne a sletí, hold, je to tak, už zase, aha, takže to opět spadlo. Tak tam teďka chvilku nepolezu, ono většinou se to nějak samo prostě uklidní, hláška nic moc, errorová, kterou to napsalo do logu, nějaký memory ticking problém, což memory ticking connection myslím, což mi nic moc nepomůže. Takže tenhle máme nastavený, že když to přeleze 90, je aktivní. Tomuhle nastavíme, že když to klesne pod, řekněme, pod 10%, tak má být aktivní. A tomuhle pak řekneme, to znamená, když to přeleze, tak se změní stav toho výstupu. Jo? To znamená, teď je tam přes 90, klesne to pod 90, tak tady to vlastně klesne řekněme z jedničky na nulu, prostě redstone signál tam je a pak tam nebude. Pak se dlouho nic neděje, reaktor klesá, klesá, až klesne po 10%, tak tady se objeví zase z nuly na jedničku. A to je právě ten puls, o kterém je řeč, když tady se nastavuje buď ze signálu nebo z pulzu, že se přepne na puls. Takže při každém pulzu, to znamená při každém 0, 1, 0, nebo jo, teď nevím přesně, jestli puls se myslí 0, 1, 0, nebo se tím myslí 1, 0, 1, jestli se musí změnit z hora dolů nebo z dola nahoru, no, nebudem to komplikovat, prostě tohle zapojení, kdy dáte jeden je, jo, když to překročí, druhý je, když to klesne pod a třetí je zapínat reaktor z pulzu, commit, tak by to mělo, teď to svítí, reaktor je zapnutý, ne, není, no proto. Kdyby byl zapnutý, tak je zelený. No a teď tam teda máme nějaké, já tam teď nepolezu, aby nám to zase nehodilo error, tady to zatím žere palivo úspěšně a tady je výstup, čili odsaď můžu odebírat energii. A já si tady teda vykopu prostor hluboký 2, aby se tam dalo chodit normálně. Tak to, kde jsme? Tady jsme. Tady by to klidně tak mohlo být cikcakově. Tak a tak. A jsme napojení na reaktor. Haha. Takže teď máme k dispozici 13 000 RF, takže můžu konečně do quarry nacpat všechny ty upgrady na speed a ona bude žrát spoustu energie, ale už mám spoustu energie, takže ji uživím na maximální rychlost, doufám. Doufám, že to nebude teda víc než 13 000, ale klidně by mohlo asi, ale nevím, uvidíme. Takže tak, takže teď je to, já to risknu, podívám se dovnitř. Zatím to snad žije. Vypneme si tohle a podíváme se, jo, ubývá, jo, tady to žere teď energii z reaktoru. Už se zase upravil a spravil. Takže tak, takže máme teď energii, teoreticky pokud to je správně zapojené, tak on by se měl zase, až to klesne pod 10% tady, tak by se měl zase zapnout, pojede až to stoupne na 90% a zase se vypne a takhle pořád bude mezi těmi 90 a 10% se sám zapínat. V případě, když to takhle poprvé zapojíte a klesne pod 10% a nezapne se, tak ho zapněte ručně, tady, že jo, tímhletím srandem. A mělo by se to zase spravit. Při tom prvotním zapojení prostě záleží, z jakého stavu vycházíte. Jo? Jakmile už ho přepnete ručně, tak už by pak to mělo se chytit jakoby a vypínat ho správně. Ono se to dá logicky vysvětlit, ale je to zamotané, nebudu se do toho pouštět teďka. Takže teď by to mělo fungovat. Upozorňuji ještě, že to přepínání i různé další metody složitější se složitým redstoneovým obvodem jsem zkoušel. To vypínání a zapínání reaktoru je poměrně nespolehlivé.
Nevím, jestli to souvisí s nějakými načtenými čunky, ale i když je tu chunk loader, tak se to občas. Takže občas se podívat na reaktor a zjistíte, že třeba se nezapnul, když měl, nebo nevypnul, když měl, takže třeba občas to hlídat. Tady ten reaktor kontroler, když je červený, tak je reaktor vypnutý, a když je zelený, tak je reaktor zapnutý. Takže jde poznat i na první pohled pouhým pohledem na reaktor, jestli zrovna je zapnutý nebo vypnutý. Tenhle problém s tím nespolehlivým zapínáním a vypínáním potom řeší turbína, protože k tomu reaktoru se dají postavit ještě turbíny, k tomu se dostaneme. Pak se ten reaktor přepne do režimu, kdy nevyrábí elektřinu, ale vyrábí páru. Tam se pak do něj přibude jiná kostka, kterou se vhání voda, a reaktor vyrábí páru, ta pára pohání turbínu a takový reaktor už se nevypíná, ten jede pořád a vyrábí prostě páru. Ještě bychom si mohli ukázat jednu věc, vlastně tu regulaci těmi tyčemi. Já si tady vysekám nějaké schody, abych se dostal nad ten reaktor, protože tam jsou ty palivové tyče příslušné. Aby teda tolik nežral, kde jsem, už jsem nad ním asi. Aha, tady je, jo, tady má vršek. Takže tady jsme teď nad reaktorem. Jo, a tady jsou vidět ty, jak se to jmenuje, reaktor control rod, čili to, pod čím je pak ta palivová tyč. Přičemž tady někde nebudou, protože tam je ta chladící část zrovna. Jo, tu jsou ty tři chladidla. Ne, kde jsou, tady bude třetí, že? Jo. Jo, a tady jsme prostě na stropě toho reaktoru a tady jsou vidět ty tři chladící. Tady bude ten grafitový blok pod tím a tady jsou ty palivové tyče. Když na to kliknu pravým, tak momentálně reaktor jede na plný výkon. Tady si tu tyč můžu pojmenovat. Uf, tak dokonce i tohle spadlo. To se mi ještě nestalo teda, to je novinka. Tohle nepadá. To máme dneska extra padací díl, takže znova, takže jsme na vršku reaktoru, uvidíme, jestli to teď vydrží. Takže když vlezu do tohohle rozhraní, tak tady těmi šipkami se dá zasouvat a vysouvat ta palivová tyč. Čím, nebo palivová, ne právě palivová, ona je regulační. Čím víc ji zasunu, tím nižší výkon má ten reaktor. Kromě toho, když najedu na tu šipku, tak když držím kontrol, tak měním všechny ty palivové tyče najednou. Takže když držím kontrol a dám třeba zasunout na 20%, tak když se teď podívám do jiné tyče, tak ta bude taky na 20%. Jo? S kontrolem ovládáte všechny najednou. A kromě toho se shiftem zasunete o 100%, s altem o 5, jo? Jinak to jde o 10 vždycky. A když to chcete jemněji, tak shift plus alt je o 1% a tak dále. Takže já teďka zmáčknu kontrol a zasunu všechny tyče. Dáme Shift Alt a dáme tomu 97%. Takže teď je to na hodně, hodně málo. Jo, je ubraný ten výkon, je ta tyč zasunutá hodně, tím pádem jakoby se hodně snížil výkon toho reaktoru. Takže když se teď na něj podíváme, on zase bez tak spadne, když se ho pokusíme teďka pustit, tak bude vyrábět jenom. Kolik? Nějakých 1000 RF. Jo, teďka. Ovšem, za 0,015 byly bakitu za tyk. Za velmi šetrně teď vyrábí energii. Takže podle toho, jaké máte potřeby a spotřeby, já ho zase deaktivuju, tak je dobré si ten reaktor potom zregulovat tak, aby nevyráběl zbytečně moc energie, aby vyráběl tolik, kolik prostě potřebujete. To se zjistí až v praxi, kolik bude potřeba. Takže já ho zatím nechám takhle snížený, ještě těch 1000 je asi málo, takže ještě bychom s kontrolem dáme třeba 87, ať trošku víc, a to si pak během práce vyladím. Základní vlastně běžný provoz teďka žere podle mě minimum, nebo minimum jako řekněme maximálně 1000 třeba RF, ten reaktor vyrábí 13 000, umí vyrábět. A problém bude, když třeba zapojím někde právě Quarry, ten digital miner. Tak to si chci vyzkoušet, kolik on žere maximálně a natolik vlastně asi dimenzovat ten reaktor, abych byl schopen uživit ten digital miner na plný výkon. Jinak mi tu nic nějak extra moc nežere, takže by mi mělo stačit něco středního. Dobrá. Takže máme energii, už se nemusím bát o lávu z nedru a takovéhle věci. Teď prostě jedu na to Jellorium.
Takže to by, podívám se, jo, tady budu potřebovat ještě torčku, torčku nemám, nemám ani, jo, dřevo mám a nemám uhlí stejně. Dobré, tam pak hodím torčku. Takže to by bylo vše pro dnešek. Naučili jsme se reaktor a uvidíme se příště, no. Tak se mějte.